Utkání starých gard odstartoval strahovické sportovní slavnosti. Ve druhém dni vyběhli na zelenou plochu sportovci z mini přípravek. Tady pořádáme u příležitosti sportovní slavnosti první ročník takzvaného Janík Cupu, kde je turnaj mini přípravek z okolních vesnic, takže od domácích mančaftů přes Rohov, Bolatice, Štěpankovice, Vřesina a ostatní mančafty. Já připuštím trošku tvrdší zápas, až se troška utíkají, žádné tam zbytečné fauly, ani tam, že tam spadne, že tam na ruku nebo něco. Až se kluci zahrají, ať vědí, co je tvrdá hra trošku. To je vynikající, kluci jsou a jsme rádi, že máme ještě takovou mládež. Tady tento Janík Cup je součástí sportovní slavnosti, která začala již včera. Na upraveném hřišti podávali perfektní výkony. Pro nejlepší tým byl připraven pohár a malé odměny pro všechny malé hráče. V odpoledních hodinách pak přišla řada na místní týmy složené z občanů. K večeru bude nasledovat pouliční turnaj tady ulic ze Strahovic, takže to bude takové vyvrcholení, následně bude takové posezení u hudby. Třetí den byl věnován duchovní stránce a byl započat mší svatou. V tento slavnostní den byl také představen nový farář. Zvláštností je, že dnes budeme vítat nového pana faráře Vlastimila Krajčoviče, takže jsme všichni samozřejmě zvědaví, jsme v očekávání a jinak samozřejmě přeju všem lidem krásnou zábavu. Odpolední hodiny pak patřily opět sportovním utkáním. Tato akce nás stojí mnoho úsilí a musíme poděkovat všem sponzorům, kteří se na to podílejí. Převážně, nebo především je to obec Strahovice, zástupci klubu a již zmiňovaná firma Stavebniny Janík. Chtěla bych poděkovat především pořadatelům, protože vždycky příprava takovéto akce vyžaduje značné úsilí, spoustu času. Je to určitá oběť jich samých, samozřejmě za podpory, myslím si, velké podpory jejich rodin. Takže děkuji moc všem, kteří se zasloužili o zdárný průběh tady těch oslav. Zároveň bych chtěl poděkovat všem organizátorům a jak hráčům A mužstva, B mužstva, kteří se podíleli na organizaci karnevalu a prostě všem, kteří přiložili ruku k dílu, aby toto proběhlo vše v pořádku. Ze Strahovic, Lenka Racko.